Pane Trpišovský, začnu možná trochu hloupě po vítězství 6-0, ale prvních 30 minut jste byli výrazně nespokojeni. S čím konkrétně? Tak trošku s pohybem a s řešením toho zakládání, protože jsme hráli trošku jinak, než jsme chtěli. Hlavně na té naší levé straně jsme vyhodili takových spoustu vlastně míčů, který nás vedli z tempa. Pomalu jsme se rozbíhali, neměli jsme jakou dynamiku na toho začátku toho zápasu a místo toho, aby jsme se vlastně udrželi na balónu a dostali se do hry, tak jsme naopak museli pak chodit hodně do depressingu a do zisku míčů, protože soupeř hrál 3-5-2, vlastně od začátku měl jednoho středňáka navíc, takže nás to stálo hodně sil, takže spíš kvůli tomu zakládání a pak bych řekl, že po tom gólu jsme se potom výrazně uklidnili. A teď pojďme chválit, respektive hledat zajímavosti. Kapitánská páska pro Mika van Birena byla za odměnu za jeho práci, protože nabízel se třeba Ivan Šranc? Tak vzali jsme to i z toho důvodu, že služebně nejstarší, má i takový postavení v kabině. Samozřejmě řešili jsme si Ondru Koláře nebo Mika, to byly dvě volby. Já osobně to moc s brankářema nemám rád, jsem radši, že to hráč poli, tak z toho důvodu nabízeli se jiný hráči, ale Mika je služebně nejstarší, je to dneska i osobnost kabině, jak z toho důvodu. Co říci k Václavu Jurečkovi? Minulý týden jste dal v pohárovém finále Igovi Ogbuovi 9 z 10, protože nedal gól. Jurečka má 12 z 10. Ale až od toho prvního gólu, do té doby trošku šláp na zmizík a nebyl moc vidět, takže až po tom přesunutí na tu desítku, možná jsme našli novou desítku, dostal se do spousty pozic, ten jeho výkon byl pak, bych řekl, fenomenální. Prvních 25 minut se trošku trápil, stejně jako celý ten tým, ale pak ukázal ty svoje zbraně, který má, to je samozřejmě zakončení střela, hra tělem a hlavně ten výběr místa a hlavně už není tolik v offside, jako bejval. My jsme se konkrétně o Václavu Jurečkovi několikrát bavili, říkal jste, že fitness data měl vždycky skvělá, ale na hřišti se to nijak neprojevilo. Začal dělat něco jinak nebo začal víc žít s týmem nebo chápat tu hru Slávy? Tak poslední měsíc má individuální videa, vlastně jenom on. Možná tomu pomohlo, to by musel říct sám, ale od té doby ten výkon šel hodně nahoru a taky si myslím, že si hodně věří, že se cítí tu důvěru a začal být klidnější, jsem o tom mluvil i na tiskovce před 14 dníma, že si víc zvyk na tu hru, jak říkáte, a je v momentálně nejlepším rozpoložení od té doby, co přišel. Děkuji za hodnocení. Díky, naschledanou.